Penicilin nebo radar mám zkoumat. Radar. Každopádně. Ještě dobiju tady ten výon. Jo, je tvůj. Manhattan Project. Tam kombinované armády. Stavím železnice už. Mému hlavnímu městu trvá 13 kol, než vyrobit tank a Karviné to trvá 3. A hle, fregata proti bitevní lodi, tak na tenhle souboj jsem zvědav. Sakra, zase mi zrušil ropu. Nemám ani kapku ropy na zbytečky. Přemýšlím, kdyby se dala najít další, ale ono tady už asi nejde. Žádná nebude. Ten tank se mohl vyrobit. Aha. Jo, teďka se nám to v Paříži docela vyrodilo, to zase bude bombardovat.
Kde mě kurva ostřeluje nepřátelská artilerie? Tank. Tak, teďka budeme chvilku bombardovat Paříž. Ty jsi ještě nedobil? Asi jim dávám na čas. Tam přijď tou tvojí bitevní lodí, ona má dostřel tři Já ji kulička. tam mám. Já tady ještě bráním ty, oni tady jsou ještě podělaný. Podělaný ty, privatýři. Absolutně netuším, odkud mě teda zbombardovali. Moje artilérii. Kdyby váš Leon teďka? Co? Kdyby váš Leon teď? Já už jsem tam přesunul díla. Že tam je tam půjde Budapešť. Bude tady ještě Orleán hnedka u Paříže do prdele. Tak to bych fakt nečekal teda. To mě trošku překvapilo, no, ale tak poradíme si.
Tak. Už to mám vypadá hezky. Kamion je můj. Paříž bude za chvilku má. Tak, já si udělat uranium. Získal jsem velkýho generála, jmenuje se Romel. To pěkný. Já mám velkýho generála a to je Hannibal. Já už jednoho generála mám, jmenoval se tak nějak divně. Většina požáru uhlášena. Dobím Budapešť. Ne, moje skóre se už docela pohlo nahoru. No, moje ne. Tam hraješ pro Paříži. Nemůžu za to, že je hnedka vedle online. Musím jim měl dobitou málem, když na mě ty kreténi vyběhli. To nemáš nic, čím bys jí dobil. Já vím, protože mě zabili moji jedinou jednotku, kterou jsem to mohl dobit. Jen jednu udělí z kavalerii, to tam bude rychle. Já jsem si myslel, že to zvládnu. Očividně ne. Gatlingem to nedobiješ. Já vím, koho zničuje navíc. Prčic. A on nezabije, dělá si srandu. OK. Trhněte si.
Kolo, už mám plus jedna. Kill zlatu. To teď jsme na minus 25. Celou dobu. Jsem vydělával tím, že jsem zajímal ty města. To jediné, co mě drželo u života. Já si říkám, proč mě Vatikán nesnáší, já jsem asi 200 kol měl u jich, na jejich území toho, tyjo, tank, nebo kavaléry, kavaléry, artillery, no haj, artillery. Co to měl dělat, ty vodě. Říkám si, proč mě nemají rádi. Už máš atomovku? Ještě ne. Že se mi staví to. Důl. Já mám vlastně ponorku, Hergo, proč ji nepoužiju? To bych tam také asi vyčistila. Těch lidí je docela dost. Já bych řekl, že Paříž je u jezera. Já si myslím, že jo, že tam není Pokud není průjezd z hora. Si myslím, že ne, že to není možné. Nemáš celý vrchol Není, není to průjezdný. Podle mě ne. Teoreticky to může být. Tak může samozřejmě, ale nepravděpodobně.